Boulder Trail. A jedem černou variantu. Nočka na pětníku a zase valíme. První zábavná sekce, prostřední pasáž, takže dojde chvilku do pání, do kopce, a za chvíli se ta se zlomí dolů. Parádní triálek. Ten tam mít ten správný převod. Scary drop. Tak, Auron section. Téměř. Tak, Auron section. Lávka. Teď tady vlevo i skočit, ale to se pouště nebudu. Poslední parádní část. Trošku se to tady sype. Tak je to suchý. Thank you.
Bacha! A to asi nebylo ono. A je to doma.